Ahojte, tady Benny Hacker a vítejte u dalšího dílu ze serveru Nazdar. Takže jo, jdeme na to. Jsme v Andy Creeper House a nevím, jestli jsem vám minule ukazoval jednu zajímavou vychytávku. Ano, je to tato páčka. A unikavý východ. Ano, je to speciální vychytávka číslo 1.2. Ano, jsem psal na Facebook. Teda není to ta fotka na Facebooku, ale to je jedno. Udělal mi zase mindern jako speciální vychytávku, kdyby Creeper prolomil naši obranu několika z ty dveří. Ano, special, unikový východ. I jemu se šikl, jak jste viděli, myslím ve druhém nebo třetím díle. Ještě bych možná řekl, no se vás spíš zeptal, líbil se vám ten díl minulej? Mě teda, jo, protože jsme krásně zabili draka, můžeme se jít potom podívat do endu spolu. Do endu. No, nepodíváme se, protože je to strašně daleko. Takže tam nepolezu. A to je jedno, to je úplně jedno. Kam jsem dal železo? Asi sem někam. Jo. Co tohle? Tak. Já v tom musím mít pořádek, protože já když v tom nebudu mít pořádek, tak jsem... Tak už prostě... Jak to ztratím pořádek, tak je prostě po mně, to už nikdy nezvládnu dál. No, a vyroste nám první mauny. Jupi. Jo, máme tu karotky nějaký, já nebudu říkat karotky, budu říkat mrkve, protože jsme Češi. Tak, Sandstone, vidíte, byli jsme v endu, máme endstone. A hned, myslím, že hned po tom, co jsem vypnul nahrávání, jsem získal jednu speciální věcičku. Ne, jsem ne. Masakra. O, oh, je to Dragon Egg. Dragon Egg. Egg. Jo. Jo, mám tu speciální věcičku. A víte, kam to přijde? Toto? Počkejte, já jsem si naopat. Venku by mělo být světlo. Měl bych si udělat prosklenou střechu. Tak, tudy je to rychlejší. A půjdeme tímto směrem. A hned vám ukážu, kam to patří. A kam to patří. Potom vám ještě musím ukázat, co se všechno tady na serveru událo. Tak, tohle je portál přesně ke mně. Ano, nějakých 100 bloků ode mě. A toto je speciální blok, toto. No, vlastně všechny tyto bloky od zhora až dolů. Takže už jste na to asi přišli, je to přesně 0-0. Vy, co jste neviděli minulý díl, a to Dragon Egg patří přesně na tento speciální blok obsidianový. Možná ho zničím. Dám tam sníh, aby to vypadalo krásně. A protože z tohohle bloku byl vidět noč, tamhle takhle v dáli, přesně, ale naproti tomu, přesně tady, jak jsou takhle ty dvě travičky, jak na ně zrovna mířím, tam byl vidět noč z tohoto bloku, že tento blok je posvátný a musí tady zůstat. Ale pod ním asi bude to vajíčko a bude tady velikánský chrám. To jsou plány, co? Ještě se vezmeme kaktus sebou. Ale musíme dbát na přírodu, takže ho tu znovu vysadíme. To se mi tu nelíbí a bereme sebou. Tak jo, doběhneme tamhle do našeho Anti-Creeper House, který momentálně je v zateplovací fázi. Můžete vidět zde. Tady mi bouchnul Creeper. Zrovna zde je v zateplovací fázi, musím nabrat spoustu polystyrénu, ale nezatepluju to zvenčí, zatepluju to zevnitř. Vidíte? Krása, že? To sem, ne, vlastně no, tři si nechám, půjdem pokácet stromy, no to sem, jídlo semka, jo, tak se mi to líbí. Já máme tu nějaký torče, dát torčís, a už máme torče, krása, že, ne, jo, raz, dva, tři, čtyři, umím počítat, jupí, tak, 18 torčí, aspoň nějaký jsem potřeboval. Speciální východ, ano. Ultra happy. O, tady sázní stromy. A odkud se půjdeme podívat? Ano, tady je takové menší sazeniště stromů. Tady jsou takhle krásně v řadě, mezi tím ale zase dva. Tady jsou takhle krásně ve dvou řadách tady stromy. A tady jsou tmavé stromy, vlastně jakoby tajga stromy, nebo smrkové dřevo, ano, tmavé smrkové dřevo. Možná, protože to roste někde v zimě. No a těch je tady 9 a těch, kolik se tu vejde. Ano, asi je přemístím tamhle dozadu, protože tam nevyužitý prostor. Tady nahoře se toho změnilo asi nejvíc.
Máme tu klavičky, máme tu hodně, když se podíváte na předchozí díly. A ovečky tu máme, těch tu je také o trošku víc, asi o jednu. No, už nahráváme nějakých 5 minut a pořád ukazuju, co se tady událo. Tady se půjdeme vykoupat a hned vám ukážu, co se tu změnilo. Tady byl terén jednu vyšší a tak jsem to tady musel srovnat. Objevil jsem tady takové krásné jezírko, takže jsem si ho trochu zvelebil. Akorát jsem to okolo trochu zmenšil. A pod ním bylo další krásné jezírko, takže jsem si ho zase okopal jsem ho teda aspoň trochu. Tady ještě trochu patří srovna ta voda a bude takové krásné jezírko, že? Tady okolo baráčky vidím, ne, tady bude parčík. A chci se vás zeptat, kde asi bude palác, tam by měla být jenom taková skladovací věc, místo toho anti-creeper house, jestli to říkám dobře. A tady bude asi taková vysoká skladovací věž a tady bude několik set věcí na této hoře. Na této hoře bude palác velikánský, který bude sahat až někam tady dolů, takhle někam pod ten kopec, asi možná až úplně dolů, ještě tady trochu rozrůst. Ptám se vás, jestli je to správně, jestli namítáte, že bych ten palác měl přesunout třeba místo toho jezírka, tak klidně, ale jezírko přesouvat asi už nebudu, že se to nechce. No. Tady bude parčík, takový krásný parčík, který patří k hradu, nebo z hradu, ano. No a tady budou takové hradby, které povedou od té velikánské věže, která bude mít průměr, možná 20 kostek a jí. Já nevím, kolik to tady je. Prostě to bude mít průměr nějak od tohoto kmene, tamtoho zadního, až tady prostě na nějaký tento blok, zhruba, ano. Odtaď povedou takhle hradby, tady tímto směrem a přesný je ještě tímto směrem. Tady možná ještě k té věži se možná ještě budou napojovat kasárny, ale to už necháme v budoucnosti. Trochu jsem kutál, takže tu máme docela trochu kamene, ale což nám nevystačí. No, tady jsem to ještě trochu zarovnal a hradby se budou napojovat tady nikudy tudy na tento krásný převis. Ano, ten převis bude kamenný. Něco jako jste mohli vidět na Mainu u Goga, ale jen takový to kousek. Je asi nějakých 10 bloků, takže nehejtujte, že to má Gogo. Ne 10, možná 20. Bude tudy. No dobře, tak od tudy tuď, až nakonec povede prostě jako jenom pás. Potřeba se nějak srovnat terén. Tak, dochází mi papu. A ksera papáme, ne? Chutná, Benny. Aha, tak je to dobrý. To je dobře. A stále jsem se chtěl podívat k mému query. No spíš vytěženému čanku, jak to budu nazývat. Otuď beru lomový kámen, speciální kalitka, jenom z tohoto čanku, speciálně. Ano, možná jsem zjistil, že je to 15, hra 16, dokonce. Takže bych tuhle stranu ještě musel strhnout. No, tuhle. Možná ještě to musím přepočítat jednou. Tam máme naši speciální lomovou ovci, kterou pojmenujeme třeba Amálka, a to tam prostě bude, dokud ti nezabiju. Omylem, samozřejmě, nebo nám nezdrhne do nějaké schodeb, které potom budou dole. Tady je jedno query mé speciální a druhé plánuju udělat asi někde tady na té poušti, protože toho kamenu budu potřebovat opravdu spousty. Teda to query budu dělat jenom v případě, že nebudu mít dostatek speciálního lomového kamene. Teď si už říká to, oh, Benny, ty tu máš písek. Ano, písek jsem donesl Enderman, aby měl kam chodit na záchod. Je to správná čičinka, ano. Já se doběhnu vysminkat a proč je to tady tak useknutý? Jasně, chápu. A doběhnu se vysminkat, takhle musíte pootvírat dveře a pozavírat dveře. Já si to udělám na speciální obvod. Dáme si trochu redstone, ne? Ano, kdo by nechtěl redstone, ale za to musím zničit tyto krásné dveře. Jo, to bude rychleji. Tak, potřebujeme jeden pressure plate. Tak asi v noci budeme krásně připravovat vše na to, čemu se říká redstone obvod. Teda pokud máme redstone. Jsem to udělal prostě. To jsem celý já, Benny, prostě ty zapomínáš. Máme redstone, máme 4 redstone a dá se tento blok rozložit.
Dá se rozložit, takže dobré, máme už, o, to je moc. Jen jsem se vás chtěl zeptat, takhle když držím tento pravý, tak prostě se mi tady dávají nějaké ty věci, jo, prostě v pohodě. A co musím držet, aby se mi tam dával ten zbytek? Nějak takhle ne. Jak chci, aby se mi to tam dávalo takhle celý? O, už jsem na to přišel, už jsem na to přišel, hej, jsem dobrý. Dobré, no to jsem neměl ukazovat, ale jsem dobrý. Jsem na to přišel. Dobrý, teď už mi tady bude stačit jenom tohle. Jo, ono když držíte normální tlačítko. Došel, ano. Jestli ještě chci udělat jednu, tak tohle. Máme přesně 9 bloků a těch 9 bloků použijeme na speciální udělátko, které mám v kreativu předudělané. To musím podrbat na rameni, protože mě to něco svědí strašně. A já se stejím takhle krásně ke kameře. Sorry bro. Oh no, tak se vyspínkáme. Ale taky spal. No je noc, ono je to právě 9. Za chvíli máme natáčet speciální videjko s Kratofilem. A potom ještě se setkáte s novým členem, kterým budu natáčet. A jmenuje se Zafanas. Tak. Já jsem si sakra neudělal jednu věcičku, kterou jsem si chtěl udělat už dávno. Pak. Potřebuji na tu jeden kus železa a trochu dřeva. Ze dřeva si speciálně uděláte tyčky a z nich následně uděláte lopatu. A to semínko, co tam místo ty lopaty máte, můžete vyhodit. Ano, a lopata je hotová. Doufám, že na mě vidíte, že se moc nekrčím, že nevypadám jak blbec. Tak a jdem. Kam až? Počkat, až bude končit kámen. Kámen. Jo, přesně jsem. Takže to tak zastavíme, ale na to ještě musíme pokládat redstone. A doufám, že budeš fungovat, kamarády. Já vím, že je to moc pomalé, chci tam patří ještě repeatry. Ale to budeme muset nějak po vymyslet příště. Tohle jenom zkouška, když tak to zruším, bude to. Takhle. Třeba to stihnu prosprintovat, to nevíte. Aha. Se jako nerozvěcuje ten plotkin, nebo co? Co vám jebe? Ne, já to udělám jednoduše. Proč já vždycky všechno musím dělat složitě? Tohle nebude fungovat. Já jsem opravdu redstoneový inženýr. Special inženýr. Ne, tam se vlastně může něco spawnout. Už ne. Teď jsem trochu potichu, jste si určitě museli všimnout. Ale uděláme to asi takto. Počkat, takto. Ty to můžou být, ty to vyrvem. Tyto tu nemůžou být a je to hotové. A je to hotové, ale vy o tom ještě nevíte. Co mám přesně v plánu, asi možná ty chytřejší vás už tuší. A budeme potřebovat více pressure plateů. A už šetřili jsme na dveřích. Už máme dvoje. A ještě další dva budeme potřebovat. Máme pár dveří navíc. Krása, kdo by nechtěl dveře navíc. Takže hodíme takhle jednu kostičku. S ní uděláme celé dva pressure platey, to jsem nechtěl. Tak, máme dva pressure platey. Jeden mrsknu někam sem, jeden mrsknu sem. Můžeme běžet, takhle si pootevřu. A jeden, jubi. A je to pozavírané. Aj, placák na to. A jsem se seknul. Takové nevymakané teda poslední dveře. Dobře, já hodím zpátky. Krásně dlouho se ničíte. Krásně dlouho. A vás, já jsem vás za to ještě nepochválil. Kam patří toto? Toto patří sem a sem. No, toto patří ven. A co budeme ještě dělat? Kolik nahráváme? No, toto bych mohl. To maká, to faka. Ty si zahráme na dřevorubce? Asi jo. Ne, špatný směr. Hej, to tam má zůstat.
Nechci ho bude stejně potřebovat, když už bude noc. Tmavého dřeva bude opravdu spoustu potřeba, i toho světlého vlastně. Protože můj styl stavění je takový zvláštní, nevím, jestli to staví moc lidí tímto způsobem. Myslím, že moc lidí takhle nestaví jako já. Že používají až tolik barev trámu. Teď jsem to vlastně prozradil, ale to nevadí. Prostě se, musíte se podívat, jak budu stavět. Vlastně i v single playeru mám, tak stavím tak trochu, no. Hej, to mohlo zůstat. A toto bude patřit někam sem. Hej, díky, ty mi jdeš do rány, kamaráde. Ale tu mám ještě někde blok tmavého dřeva, nevadí. Posekáme si, chtěl by to trikapitátor. A no, nevím, co dneska už budeme dělat. Dneska bude takový odpočinkový díl, strašně odpočinkový. Myslím, že na tohle se stejně nikdo dívat nebude, takže to je jedno. Taky bych vám mohl říct, že jsem viděl graf z našeho serveru, navštěvnost našeho serveru. Opravdu tak trochu poklesla koncem měsíce teďka, ale no, to je jedno. Hrajeme tu pořád a já se v poslední době postarám o to, aby tady bylo co nejvíce lidí a aby bylo co nejvíce videí z tohoto serveru a tento server nikdy nezaniknul. Tak to. Stíháš to, Benny? Stíháš to se na mě dívat? No jo, jsi borec. Dobrý, si to za chvilkem zasekám, ale je to příjemné vylepšení. Už mám bys tak. Teďka je tak mám rozdělit. Tak toto asi rozdělíme. Nevím jak jinak. A tak, toto je ta příjemná novinka v tomto updateu, která se mi opravdu líbí. Ten redstone nepotřebujeme, takže si budeme změnit na něco opravdu příšerného. Hej, 6 bloků jenom. Ale jsem vykoumal s tím letím. Jsem opravdu vykoumal. Kdybych si to mohl taky udělat schody. Tady někde v místo této truhly budou někde schody nahoru, ale takové epické, takhle rozšířené. Už se na to těším. A jak jsem vám to tady popisoval, napište mi, jestli s tím opravdu souhlasíte nebo ne. Jestli ten palác má být opravdu někde jinde, nebo ten palác tady vůbec nemá být, jestli se tady má postavit jenom barák a pěstovat si u toho jednu kravičku, jednu kravku a vedle toho mít pole jenom. Nezáživné, já vím, to už mám singlu, teda nemám, tady tu rozestavěnou budovu a to je jedno, mě se do ní docela nechce. Poslední dobou tady zarovnávám celý tento terén a pořád je co zarovnávat, vůbec nevěřili. Prostě můj pozemek sahá už od toho, až za tím nultým blokem vlastně sahá můj pozemek, až nikam, království sahá, až nikam, tamhle za hranice toho, no, ke hranici toho sněžného biomu, možná někde do půlky toho sněžného biomu, vlastně celá tato louka je Bennyho, takže tu máme aspoň kde stavět. My si to krásně zrovnáme do rovinky, takže aspoň od tento level, tam už to asi necháme zvednutý. Tady bude takhle nějaká speciální chalupa. No, lázně bychom to mohli udělat. Ne, ten má být, park má být vyšší. No, kopcovatý, nechtěl jsem říct vyšší, ale jakoby kopcovatý. Aby vypadal jako správný park, takže si uděláme stavbu. Dneska si uděláme stavbu speciálního umělého ostrůvku. Ne ostrůvku. Já už si pletu úplně všechno, dneska jsem místo lev řekl bík. Jsme se bavili o znameních a teďka říkám z toho kopečku, říkám ostrůvek. Ano, Benny, ty už to, nebudu říkat co. Verdeto, ahoj, verdeto, no jo, on tam má dvě t. To. Můžes pozdravit do konce videa. Smajlík. To je strašný polenovník, když vycením zuby, že jo? A
Asi to teda asi opravdu ukončím. Já se jenom tak rychle podívám. Zběžně. Ano. 20 minut. Přesně. No dobře. Asi nás neslyší, protože to už by určitě... Ne, on něco zapisuje. Ty jsi takový. Ještě nechceš být tam nakreslit pizácký ačko? Škoda, jestli ne. Jo, užijte života. Poslední dobou se taky strašně užijou. No ale já už se teda s vámi rozloučím. Takže... Což je to psal? Jo, jak jen to jde. Ten se jako... Máme volat taky spolu a... No to je jedno. Takže já už se teda s vámi rozloučím a mezi tím se běhnu pro vaši hlínu. Takže odbírejte mě na Facebooku, tam se dozvíte o vší mojí tvorbě, jak na vlogerském channelu, tak i na gamerovském channelu, na který se právě koukáte. Odbírejte mě na Twitteru, no to je jedno. A tam dávám úplně to podobné jako na Facebook, až nedávám tam fotky, které se týkají nějakých specialit a tak dále. Ale... Je to tak trochu podobné. Potom se nějak můžete ptát na Ask.fm a tam se mě můžete ptát vlastně jako na cokoliv. Většinu otázek, ta většina otázek tam není samozřejmě. A otázky z toho vybírám a plánuju udělat Ask.fm na můj vlogerský channel samozřejmě. Na tomto se neobjevuju, takže asi takto. Do konce videa tak to zůstaneme s touto. Dobře, no tak nevypnul jsem to. A kde jsem to byl? U Ask.fm. Potom mě taky odbírejte na tomto channelu, odbírejte mě na mém vlogerském channelu, který jsem před chvílí zmínil. A lajkujte videa, sdílejte videa a já se s vámi loučím, takže čaute!